velice panu Pitkovi za působivý příspěvek. Nejdříve je prostor pro panelisty. Chtěli si ještě vyměnit, dát dotaz na sebe, doplnit. Samozřejmě zůstává prostor i dále. A čas nám vyšel dobře. Děkuji všem panelistům za držení časových limitů a otvírám diskusi. Já bych měl asi dámy a pána. Tady se prosazuje budování velkých vodních nádrží. Třeba pán Punčochář naložil to, že jo. A já jsem byl na svazu zemědělských svaz, nebo nějak, bylo to 2016, bylo to na Chodově v hotelu Praha. A ptal jsem se tam pánu, kteří seděli vedle mě, jaký mají na to názor, a oni právě, já mám na to taky tak ten názor, co měli oni, že když se udělá velká vodní nádrž, tak v podstatě, když je řídká západní dešťová fronta mračná, tak nejdřív vám prší u té velké vodní nádrže. Jo, třeba u nás na Novokýnsku prší nejdřív na Dobřísku, kde jsou rybníky, nebo kde je Slapská nádrž, nebo na Berounce. Jo? A potom teprve začne pršet u nás. Takže když je ta řídká atlantická fronta, tak u nás se zaprší. Jo? Nedojde to k nám. Oni mají podobný, byl tam pán, který hospodaří východně vodní nádrže Rozkoš, u Náchoda, on říká, no nám to veme vodní nádrž Rozkoš s okolím, jo, ty srážky u nás nepadne a konec. A přesto tyhle ty pánové prosazují ty velké vodní nádrže. Jo. Když je třeba jižní Čechy, kde máte mozaiku těch menších rybníků, tak tam dopadnou ty srážky rovnoměrně. Jo, takže kdyby se udělali malý vodní nádrže, tak vám tam rovnoměrně dopadnou srážky a ne, ono když vyhodnocujete to povodí, tak třeba my jsme v povodí Kocáby, tak tam se to rozloží. Když se to naměří, tak furt je tam stejně, ale ty srážky dopadnou na určitý území víc a na určitý území méně a samozřejmě, že ty výnosy z té krajiny pak jsou menší. Z nás není meteorolog, ale já jsem zatím jako nikde se nedočet ani nikdy neslyšel, že by prostě vodní hladina přitahovala srážky. Je to možné, že taková ta zkušenost jako je. Hleďte si, já jsem byl letos u Lužnice a to jako dole někde u Soběslavy. A vždycky, když se blížil déšť, tak jsem čekal, kdy teda jako zaprší, a než to došlo k té Lužnici, tak přestalo pršet. No. Ale že by to způsobila ta Lužnice, která je široká teda 15 nebo 20 metrů, nevím. No. Říkal, když si jeden meteorolog říkal, že v Praze bouřka nepřejde přes Vltavu. Ale na druhou stranu, oni, pan doktor Punčochář, jako neprosazuje žádný nádrže, protože bych to měl zálibu. V podstatě ty nádrže, o kterých se mluví, tak dvě jsou, nejsou nádrže, to jsou, řeklo by se tomu jako rybník, nebude to moc sloužit na chov ryb, ale jsou to jako velikosti poměrně menší rybníky a nádrž Pachovice na pitnou vodu a tak tam ty lidi prosí a už byla, protože pijou prostě stará. No, takže a mluví se teďka o nádrži Kryry, no a tu vlastně ty zemědělci, protože ta chmelařská oblast prostě nemají čím zalívat na nic. To sucho je celkem jasný, ty výnosy klesají až jako do velkýčku. Jinak to je taková jako pověra, že existuje nějaká betonářská lovitu, už je úplně k smíchu, protože ty hrázy jsou všechny území. Ale skutečnost je taková, že u nás
pitná voda je něco víc než poloviny z povrchová, tedy poloviny nádrží a ten zbytek z podzemních vod. Většina, to, co funguje, jsou ty vodohospodářské soustavy, které jsou většinou hlavně z těch nádrží. Kdyby nebyly, tak v současné době budou velikánské problémy s pitnou vodou. V řadě měst, jo, včetně Prahy samozřejmě. Buď jako s tím, že ta voda nebude, anebo ta voda bude daleko horší. Naštěstí těch bílejch míst, kde to jako je hodně napět, je málo. Čili tam je pravděpodobný, že když bude pokračovat to počasí, jak to vypadá, tak může dojít k tomu, že se tam bude muset něco postavit. A když se to dneska rozhodne, že se to postaví, tak to tam bude stát někde za 30 nebo 40 let. Při tom, jak to probíhá. Já vám řeknu jiný příklad, teďka byl u nás komise voda sucho a pan doktor Pidhat, mladší teda, se tam ptal, proč nejdou jako revitalizace. A ředitel povodí Vltavy, že on mu říkal, nejdou proto, že když chceme zrevitalizovat 3 kilometry vodního toku, tak nám to trvá 9 let, než se vyrovnáme s majitelem a okolím pozemku, aby jsme to mohli udělat. Takhle je to se všechno. Já bych jako jenom tady pan kolega, co říkal, samozřejmě, že ty revitalizace těch vodních toků jsou pro život těch kusík a prostě jako vynikající, že jo. Ale zase uvědomí si, proč oni ty řeky jako smírali, protože buď kvůli povodním, ale hlavně kvůli tomu, že potřebovali zemědělskou půdu, protože jako ještě moje prarodiče ještě jako skoro začali hlát, jako, že jo, takže jako, už to dneska připadá nemožný, ale ta atmosféra prostě v každý té době byla úplně. Takže jestli takhle, já se, můžem se poptat nějaký, sice jsem byl na vodě u meteorologu, jo, ale jako odpovědět bych na to nedokázal. Já nevím, možná by byl žvát bez mikrofonu. Já jsem se chtěla zeptat ještě pana Pitka nebo kohokoliv v podstatě, proč u nás nejde ta jednoduchá věc, která jde v Anglii. V Anglii mají takzvaný National Forest, akci celonárodní, kde si lidi pěstují jejich duby, u nás by to byly spíš buky, vypěstují si jich deset na balkóně, pak jedou zasadit do lesa, říkají tomu National Forest a má to dost velký rozměry, protože Angličané dokážou udělat spolky velké, jako mají birdwatchers a tak nějak. Proč u nás není možné, aby se nějakou takovou akci využili semenáčky? Jsou plné lesy semenáčků. V Krasu, v Bílých Karpatech, všude jsou plné lesy semenáčů buku a přitom se řeší na ministerské úrovni, kolik teda miliard se musí investovat do toho, aby se zalesnilo. A bude se zalesňovat ze školek a bude se zalesňovat za tisícovku sazenice, nebo jak se to bude dělat, stejně to všechno zajde. Proč není možné u nás, já teda začínám otravovat lidi a psát dopisy, proč není možné u nás udělat akci typu National Forest, že se sebere semenáč, já jsem to probírala z lesáky, jde to jednoduše, sebere se semenáč, strčí se do igelitového pytlíku, nechá se rok zakořenit a dá se do lesa. A každý člověk, když se dostatečně natchne, tak je schopen těch semenáčků na balkóně vypěstovat 15 za nulovou hodnotu. Já vím, že to naráží na legislativu, že do lesa může vnést strom jenom ten, kdo má maturitu z lesnického oboru a tak. Ale jestli s tím nejde něco dělat, protože jeseníky jsou prázdné, Bílé Karpaty a Moravský kras Drahanská je plná semenáčů, proč to nejde nějakým způsobem spojit? Já nemůžu odpovědět, prosím tě, na tebe. Protože jsou u nás lidi líní a už nebudou nic dělat na venkově. My máme hrozný... To není o Brno, to je o město, celý Brno by bylo schopno... No tak to udělá ta dáma jednou a pak víckrát už se s tím zabývat nebude. Pak samozřejmě, mně se třeba líbil hrozně, můžu reagovat na pana, ne, já budu povídat. On řekl důležitou věc, že bude hledat klíč možná, aby se zlepšila krajina, kterou on tam má jako pohádku, to je samozřejmě pravda. A
ale dané lidi přece, teď jsou tady tři žabáci na pramení. Je to pan ministr zemědělství, který jde přímo proti tobě a proti malým zemědělcům a v Bruselu obhajuje velký zemědělský plán. Je to ministr životního prostředí, který slouží panu premiérovi. A je to Babiš, který zlikvidoval nejvíc soukromých zemědělců, který by ty semanáčky ještě možná sázel, ale ty zemědělci už nejsou. To znamená, že nemůže vzniknout rakouská krajina. A bohužel, jestliže je nás 2,5% a máme uživit ten národ, tak pak nezbývá nic jiného, než ty pole zcelit, proto se ta situace pořád... Já vím, že kroutíš hlavou, ale takže bych se tě chtěl zeptat, kde máš za sebou politickou a mediální reprezentaci, která to změní? No, teď je hodně otázek najednou, které já budu nejdřív paní, protože já moc nevěřím na dobrovolné aktivity, jo, protože dobrovolné aktivity vždycky doběhnou v určitý moment, že dojde dech. Já jsem se účastnil hodně různých dobrovolných aktivit. A tam vždycky ty lidi prostě mají nějaký nadšení na začátku, pak to pomočku opadává, protože prostě každý se musí živit, každý má nějaký rodinný starosti a tak teď nemám čas, teď nemůžu, jo, a takhle to pak nějak opadne. Ale my právě proto třeba s tou pestrou krajinou, tak tam je jeden důležitý moment, že my vlastně hodnotíme lidi, kteří něco dělají pro krajinu a dělají to vlastně nevědomky. Oni to nedělají proto, že by chtěli být, že jsou ekologové, ne, to jsou sedláci, zemědělci, kteří hospodaří vlastně způsobem, jakým se, nebo se blíží tomu, jak se dřív jako hospodařilo. A tím pádem vlastně vytváří to prostředí vlastně lepší, než ho mají vlastně ty lidi, kteří hospodaří tím průmyslovým velkoplošným způsobem. Takže tam je důležitý, aby vlastně to dělali ty lidi, kterým patří ten majetek, kteří na tom hospodaří, tak oni, aby hospodařili způsobem, který je slušný. A to, co je k těm lesu, tak ideální způsob pěstování lesů je ten, že vlastně nevytváříte paseky, nemáte monokultury, ale hospodaříte podrostním nebo výběrným způsobem hospodaření. A tam právě využijete ty semenáčky, aniž byste musela využít nějakou tu energii na to, abyste je vydloubla ze země, někde jste je přesazovala, pak je dávala zase, pak jste je zase sázela, protože když vlastně do toho lesa přijdete, a to zase dřív ty lidi jakoby dělali, nebo i ty, kteří mají rozum, tak to dělají stále a dneska třeba v těch západních zemích se hodně přechází na tenhle ten způsob. Tak vlastně do toho lesa přijdete a vyberete si jenom některé ty jakoby zralý stromy, které potřebujete, ale pořád jich tam spoustu necháte. Jenom rozvolníte ten zápoj korunový, snížíte zakmenění v tom porostu a pustíte tam světlo. A vlastně, když tam máte dostatečný počet druhů jako různého věku, tak ono se to samo vysemení. A máte tam koberce semenáčků, kde vám sami vyjedou. A když vám vyjedou do určitý míry, tak vy zase z toho lesa vydáte pár stromů. Ono se to nedělalo proto, že ve své podstatě ty lesní hospodáři říkali, no jo, ale my máme obtížnou těžbu, protože tam ty těžaři musí být šikovní a nepokácí 100 stromů na jednom místě, ale pokácí tam jenom 10. Pak tam musí přijet za další 10 let a zase tam pokácí jenom 10. Jo, takže ta těžba přibližně obtížnější, tudíž ty náklady na tu těžbu i přibližení toho dřeva na to odvozní místo jsou jakoby vyšší ty náklady, ale máte nulový náklady na pěstební práce, na zalesnění a vlastně jako ochranu té kultury, protože tam ten nálet a pak následně ten nárost, který z toho vyroste, tak je v takovém množství a je tak pestrej, že ve své podstatě vy už pak tam jenom přijdete, že tam dělá první prořezávku, první probírkou, kde se vlastně děláte práce, kdy se jakoby z toho lesa berete. Takže tam stačí jenom to dělat s rozmyslem a nemusíte vlastně jakoby nic v tomhle se sázet. Necháte ho samotný, aby si ten les žil, maximálně dosazujete jenom některé druhy, které byste tam chtěla mít a ty se tam třeba nezmlazuje, tam je třeba dominantní jiný druh. Je to třeba případy, kdy jsou třeba takzvaná hercinská směs, což je vlastně typ lesa, který u nás je hodně rozšířený, kde vlastně je buk, javorkle, nilhorské, jedle a smrk. A třeba těch jedlí je málo, dneska je třeba na ně i tlak velký vlastně od spárkatý zvěře a tam třeba dominuje buk, tak se vlastně třeba ty jedle přisazují do těch bukových porostů. A ušetříte si prostě hromadu práce a nemusíte pak vyvíjet takovou aktivitu. No, mě jenom šlo, samozřejmě to je pravda ve vašem lese, ne? Nebo je to pravda v lesích, kde je jakýsi základ smíšeného lesa. Ale v těch, které popadaly,
těch smrkových monokulturách, které popadaly, to asi nějaký zásah potřebuje. To je jasný, to samozřejmě. Jo, to jako jasný. Pokud máte smrkovou monokulturu, tak tam musíte vysázet nový les. Ale tady je problém v tom, že se o tom, že nemáme ve smrkovém hospodaření, tak se mluví, ale 30 let minimálně. O tom, že to bude velký průšvih, tak se to taky už dlouho. Ale se v podstatě, až když to ten průšvih je, tak to začne řešit. A já se obávám, že ono to nemá jaké řešení. Já jsem tady byl asi rok, to je na právě povídání o lesích, a byl tady inženýr Sora, tenkrát šel generální ředitel Lesů České republiky. A když ho odvolávali, teďka říkali, že generální ředitel Lesů České republiky nezvlád vlastně kudovcovou kalamitu. A kdyby tam seděl svatý Petr, tak by to nezvládl. Okay. To se nedá zvládnout, to už je dneska tak rozjetý, že já se obávám, že jsme doopravdy na začátku velké ekologické katastrofy, a že s lesama bude veliký, velikánský problém. A je to vina politická, je to vina vlád, který tady vlastně vládly od této poslední i ty předtím, že s tím vůbec nic nehodlali dělat. A to stejně se děje v tom zemědělství. Pokud nadále necháme ty velké celky polí, tak zase spláčeme, protože ve své ta kvalita té půdy je výrazně dolů, když ta úrodnost tady nebude a všechny ty další mimo produkční funkce prostě mizely. Biodiverzita skoro na nule. To, že ve svým posledně si lidi v této republice navolili toho, koho si navolili, to, že vlastně Andrej Babiš je přes svěřenecký fondy, pořád mají ten Agrofert, že Agrofert je z největších hráčů, který mu vlastně vyhovuje ten průmyslový způsob hospodaření. To, že ministr Brabec je samozřejmě ano a je pod Babišem a neudělá nic proti zájmům Agrofertu Andreje Babiše, to je taky jasný. To, že ministr zemědělství Toman je z agrární lobby, že ve svým posledním to je předseda potravinářské komory, nebo bejvali teda, že jo, a ty agra, no, agrární komora, tak ve své podstatě to je velice silná lobby, která si prostě hájí své zájmy a nebude chtít pustit ty otěže z ruky. Ale to prostě musí potom říct veřejnost, protože dneska už opravdu to jejich hospodaření ovlivňuje vlastně ty životy celé společnosti. A dneska zemědělství je samozřejmě založen na dotacích, jako z velké části. A jestliže prostě se někam dávají dotace v řádu miliard korun, tak to jsou peníze, které jsou vybrané z daní všech občanů České republiky, Evropské unie a mají být vydávány ve veřejném zájmu. A když jste viděli to pole, na kterém jsem byl vyfocený, je veřejným zájmem mít takovýhle pole? No není samozřejmě, že jo. To je pouze biznis pro úzkou skupinu, která mu vydělává velký peníze. Nic jiného. Já ještě vám trošku možná vysvětlím, jak je to s tím zalesňováním v Anglii a u nás, protože do Anglie jsem jezdil často a jezdím. V Anglii prakticky nejsou to, čemu říkáme hospodářské lesy. V Anglii je 7% zalesnění a oni si váží každého stromu a je jim úplně jedno, jestli je křivej nebo rovný, prostě pro ně je to strom. Pro našeho lesníka to, co je křivý strom, není. A přesně jsme na tohle narazili na typ zemědělství.